Je zase neděle a máme tu vaření s doktorem Šulcem. A dneska si uvaříme k obědu bažanta. A vlastně máme dva bažanty, protože jsme tři lidi, bažanti byli malí, tak jsem koupila a dva. A podívejte se na ně, jsou krásný. Malí dva bažantíci. Okuchaní, vydrubkovaní, ale malinkatý, proto máme dva. Takže si je tady pěkně připravíme nejdříve, ale samozřejmě musíme si zapnout troubu. Troubu si zapneme jen tak trošku na asi na 180 stupňů, protože bažanti se budou pít tak hodinu. A počítám hodinu, hodinu 20, protože jsou to malá ptáčata. A takže zapínám troubu. Trouba zapnuta. Když pečeme na 180 stupňů, je to asi... teď nevím, jak se to jmenuje. Jmenuje se to... Gas cook. Plyn. Plyn asi na pětku počítám. Takže než se nám rozehřeje trouba, připravíme si bažanty a k tomu budeme potřebovat sůl, a koření a pekáč. Takže zatím nashledanou a uvidíme se při přípravě bažantů. Okay, bažanta omejeme. Takže bažanty jsme umyli, usušili a teďka se na ně podíváme trošičku zblízka. Vidíte, že bažanti byli střeleni, mají tady vstupní rány, takže pozor na buletky. A samozřejmě, že u bažanta je důležité odříznout křídelko, protože ty se rychle brzo spálí a musíme tady vytvořit takový falešný stehínko tady. Ale podívejte se na to, tyhle ty bažanti už byly tak připraveni, takže vlastně nemusíme nic dalšího s nima dělat. Takže pozor. Máme tady sůl, kterou masírujeme dobře do bažanta. Máme tady výbornou slaninu, kterou bažanty obalíme. Samozřejmě tady máme jablíčka, který nacpeme do bažanta. Přestože jsme vybrali nejmenší jablíčka, co jsme našli, myslím si, že to bude trošičku takový problém to do nich dostat, protože jsou to opravdu malinkatý ptáčátka. A samozřejmě tady máme formu na pečení. Takže... A jestli jste si tady všimli, máme tady taky gin. A je to nová značka ginu, která je doporučená paní Butlerovou. Samozřejmě k bažantům se nejlépe hodí červené víno. Ale samozřejmě gin se může podávat také. A tadyhle máme záběr na mladou paní Butlerovou. A tady je mladá paní Butlerová. A vidíte tady, movement is life. Takže pohyb je život. Takže bohužel to neplatí už pro naše bažanty. Ty už žádný život nemají. Ale podpoří život v nás. Takže já takhle s nima budu pohybovat. Vlastně tu sůl do nich krásně takhle vetřeme. Samozřejmě nedáme tam příliš mnoho soli, nebo budeme mít bažanty na soli. Tak, krásně jsme pomuchlovali. Tak a bažanty musíme posolit i vevnitř, i zvenku. Takže pozor, solím vevnitř. Drůbky už jsou odendaný, jenom je tam trošku zkontrolujeme, všechno v pořádku. Nádherný. Tak. Beautiful, jak by někdo řekl, druhýho bažantka. A pozor, jsou to játýrka. Takže vytáhneme. Aha. Vytáhneme játýrka. Vytáhneme srdíčku. Tak, z toho uděláme výbornou polívku. A tadyhle jsme si všimli, že taky jsou játýrka. A srdíčko.
a už se nám tam třeba to jablíčko i vejde. Že to všechno takhle vytáhneme. Výborně. Jablíčka. Krásně se nám tam teďka vešly, když jsme vydali všechny ty drůbky. Trošičku musíme zatlačit chuděrka bažantiček. Tak, teďka si trošku umeju ruce, pozor. To jsem já, jak si umeju ruce. Tak a teďka jdeme na další přípravnou fázi bažantek. Odmotáme si trošičku provázku. Je to nejlepší bavlněný provázek, který jsme tady našli. Tak. A počítám, že slaninku, podívejte se na ní, jak je krásná, plná špeku. Vlastně toho bažanta takhle obalíme, protože bažant je pták, který snadno vysychá, jo? Takže pozor, když děláte toho bažanta, pečlivě ho obalte. Tak. Krásně. Takhle si ho dejte do ruky a pokračujte z druhé strany, jo? Ale pozor, aby vám zbyla slanina i na druhého bažanta. Tak. Tak, tohle bude krásně stačit na bažantíka. Vezměte si ten provázek a krásně toho bažantíka omotejte do provázku, aby ta slaninka pěkně na něm držela. Mašličku, tak protože to možná byla bažantí holčička, aby to bylo hezky. A to vlastně uděláme i na toho druhého bažanta. Takže dáme se do toho. No a teďka, jak jsem říkala, vaříme s doktorem Šulcem, takže doktor Šulc nám doporučuje připravit si takovou nálevku z bobkového listu nového koření a pepře. Bohužel nemáme nové koření, takže si utrhneme čerstvý bobkový list a nové koření nahradíme více pepřem. Nevím, co to udělá, ale jsme tady od toho, aby jsme experimentovali a ne, aby jsme prostě nad tím brečeli, že nemáme nové koření. Takže tohle je zahrada paní Butlerové. Jak vidíte, jaro je v plném proudu. Tady jsou narcisky, krokusky. Vidíte, jak to tady všechno krásně kvete. Tráva zelená, vysoká. A ptáci tady všude možně lítají, ale pozor, ne bažanti, protože ty jsou u nás v kuchyni. No a tadyhle máme ten bobkový list. Tady je trošku rozmarínu, ale ten tam dávat krásně voní nebudeme. No a bobkový list si najdeme nějaké krásné lístečky. A tři budou stačit, bobkový list. Tak a jdeme na to. Takže máme připravenou tu nálevku, tady je ten pepř, dáme do toho ještě to bobkové koření, jak už jsem říkala, nové koření vůbec nemáme. A tadyhle už máme paní Butlerovou, dobrý den. Han. Hello, darling. Good evening. Jak se máš? It looks good. Tak, tady jsou ty bažanti, these are the pheasants. Yes. As recommended by Dr. Schultz. Mm. Have you got a few words to say to the camera? It better be good. Přeložím vám to, že prostě doufám, že to bude dobré, že jestliže to nebude dobré, takže přijede a řekne vám, jak ona vaří bažanti. Takže bažanty dáme. What's Horace saying now, Winnie? Na pekáč. How long does it have to cook, darling? It sort of needs to cook for about an hour and a half, Dad says. Yeah. Oh, sorry, not Dad, Dr. Schultz. Tak. Dr. Schultz? Dr. Schultz. That's my dad, Dr. Schultz, mum. Oh, I see. Oh, sorry. And here we are. Lovely, darling. Bažanty zapalíme. A dáme do trouby. A pozor, budeme podlévat každou chvilku, protože bažanti rádi vysychají. Takže bažanti, jdeme na to.
Well done. Well done, darling. Hello. Takže než se nám bažantíci upečou, takže si připravíme zeleninu. Máme tady fazole, fazolky, máme tady různé druhy mrkví, máme tady brambory, sladkou bramboru tady máme. No a taky červenou kapustu. No a protože jsme u Butlerů, samozřejmě přesto, že vaříme s doktorem Šulcem, takže si tu zeleninu připravíme po butlerovském způsobu. Takže pojďte se na to mrknout, jak to vypadá. Tak a tady máme pana Jeremyho Butlera, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. A pan Jeremy Butler je náš inženýr na přípravu zeleniny butlerovském způsobu. No. Takže pane Butlere, prosím, a ukažte nám, jak připravujete tuto zeleninu. My vás budeme následovat. Prosím. Pojď sem. Takže jsme v přípravně zeleniny. Tady je náš inženýr pan Butler a tadyhle máme připravenou zeleninu. Co to je, prosím? Mekev. Uh-huh. A co ještě máme? What else? Brambory, malý brambory. Yeah. Mm-hmm. A potom tady máme fazole. Fazole. Mm-hmm. Zelený. Zelená fazole. Zelená. Výborně. Jo. Takže tak pozor. Precision cutting. Ano? Ano. A jak vidíte, mrkev nám netrvala ani 10 vteřin. Tak jak vidíte, mrkev už je připravená. Všechno dobrý? Výborný. Výborný. Mhm. Všechno dobrý. A co budeme dělat teďka, pane Butlere? Malý drevo. Tak. A teď budeme připravovat co? Co? Brambory. Mhm. Tak jo. Dva malý. Tak. Krásně, vidíte, brambory jsou na půlku. And now we are going to be doing? Mekev. Fazole. Fazole. Ne mekev. Ano. Ready? Takže si připravíme si tu fazoli. A kolik centimetrů? A půl. A půl centimetru? Yeah, no, 5 milimetrů. 5 milimetrů. Mhm. Yeah, okay. Yeah. 5 nebo 2? 5. Tak, ready? Mhm. No a zeleninu máme krásně připravenou. Dobrý, jam, jam. Tak, pane Butlere, jste spokojen? Are you satisfied with the way it's gone? Yes, dobrý, všechno dobrý. Všechno dobrý, tak jo. Děkujeme a my se přeneseme zpátky do kuchyně, zatímco pan Butler tady bude připravovat zeleninu. Tak zatím. Dobrou noc. Takže jak vidíte, zeleninu už máme nakrájenou díky panu Butlerovi, ale ještě čekáme na fazolky. Jeremy, are the beans ready as well? I know. I've just done them. Právě je připravil. Podívejte se, jak jsou krásně, překrásný, nakrájený. Tak jo, takže si dáme teďka do vaření zeleniny a zbytek zeleniny, kterou tam máme připravenou, jak vidíte, tu druhou mrkev, tu sladkou brambory, tyto samozřejmě taky uvaříme. Promiňte, mrkev a sladkou brambory, tuhle to uvaříme a zbytek upečeme. Takže bažanta pečeme už asi tak 20 minut, takže se podíváme, jak to vypadá.
vypadá to zatím velice krásně. A je tam dostatek vody, takže se nám bažant nepřipaluje, nevysušuje. A můžeme ho teda znovu zase zabalit a dát zpátky do trouby. Takže bažantici už se nám pečou skoro hodinu. Mrkneme na ně. Tady jsou. Vypadá to krásně slibně a slanina už je samozřejmě udělaná, nevíme jak bažantici. A mezi tím dáme do trouby naše sladké brambory. Ty se budou dělat tak půl hodiny, a takže do té doby bychom snad měli bažantíky mít hotový. A jak otestovat bažanty? Počítám, že je budeme testovat stejně jako testujeme jinou drůbež, a to tím, že bažanta napíchneme, ale možná něčím jiným než otvírákem na konzervy. To možná ne. Tady to máme. A jestliže nám poteče vlastně čirá tekutina, takže bažanti by měly být hotový, ale těžko říct, opravdu těžko říct. Takže my trošku ty bažanty otočíme. Tak. Vidíte, že je opravdu dobrý tam mít ten provázek na té slanině, protože ta slanina drží úplně suprově. Takže tohle je jeden z těch typů pana Šulce, promiňte, doktora Šulce, kterého si opravdu musíte držet, protože jak vidíte, co on říká, vlastně co on doporučuje, je v pořádku. Jenom trošičku nalejeme šťávičku na bažantíky, přikryjeme. A já bych dala tu troubu na trošku větší plamínek. Tak, bažanti se bažantujou a připravíme si zeleninu. Vlastně ta už je připravená, ale začneme ji vařit. Takže blížíme se do finále. Zatím ahoj. Tak, mrkev už máme uvařenou, čekáme na brambory a čekáme na fazole a samozřejmě čekáme na zlatý hřeb našeho oběda, a to jsou bažanty. Bažanti, takže bažanty už pečeme hodinu a 20 minut a podle doktora Šulce bychom měli ty bažanty teďka otestovat a vlastně je sundat z nich tu hliníkovou folii neboli alobal a nechat je krásně upít do zlatova. Takže mrkneme na ně. Mezitím paní Butlerová připravila stůl, takže tam máme krásně červené víno, máme tam připravené už i příbory, ale protože jsme u Butleru, tak samozřejmě musíme si nahřát naše talíře. Nahřejeme si i nádoby, v kterých budeme podávat oběd. Tak a teďka čekám na bažanty, tak se ukažte, hoši nebo děvčata. Podívejte se ještě na mrkev, ta je překrásně udělaná. Brambory jsou suprový. Tak a teďka jdeme do bažantů. No, překrásný. Krásně voní. Tak. Podívejte se na ně. Nejsou nádherní? Krásní, že? Takže bažanty vrzneme zpátky, takže si dáme už do trouby předehřívačky, protože tam už vlastně ta už je hotová
A teďka ty bažanty dáme na trošku vyšší teplotu a budeme je pít po dalších 10 minut. Zatím se nám uvaří brambory, uvaří se nám fazolky, tady máme ty bramborky, fazolky, už máme i připravenou to červené zelí a bude to překrásný, výborný oběd. A jak už víte, budeme podávat k obědu červené víno a dneska jsme si vybrali značku Merlot. Bažantíci se pečou už hodinu a 40 minut a takže se na ně mrkneme. Podívejte se na to, mezi tím krásně a brambory se nám upekly. Výborný, tady máme ty bažanty, já jsem mezi tím je otočila, trošku jsem slila ten sousik, aby jsme si udělali omáčku, tady je ta omáčka. A ještě jedno. Otočíme, podívejte se, jak ta slanina je překrásně vypečená. Tak, vrazíme je do trouby ještě na posledních 5 minut a můžeme podávat. Tak myslím si, že tam čas teď nadešel a můžeme vytáhnout bažanty z trouby. Předehřáli jsme si talíř. Vytáhneme naše bažanty. No nejsou překrásný. Podívejte se na nás, jak se smějou. Krásně, krásně se usmívají, slanina je překrásně opražená. No nádhera. Nádhera, nádhera. A samozřejmě, že už máme předpřipravenou zeleninu, takže tady máme sladké brambory a žlutou mrkev. Další zeleninka pěkně připravená. Talíř je krásně připravený a než to doneseme na jídelní stůl, a už se nám uvaří i naše červené zelí. A můžeme jít? Víte co? Nejdříve přineseme tu zeleninu a bažanty dáme jako zlatý. Tak, zelenina. Oh, bless you, darling. Ahoj, ahoj. You have been working so hard. Co jsem to dal? Domrkněte na ně. Radost pohledět. Voilà. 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 Takže děkujeme moc, že jste zúčastnili našeho vysílání a přípravy bažantů podle doktora Šulce. Těšíme se na další epizodu a my se teďka dáme do jídla. Takže dobrou chuť a naschledanou. Bye bye. Bye bye.